Čau, Lego Ninjago, odhalil novou knihu. Jo, to bude jakási Lego Ninjago encyklopedie s figurkou Legacy Titanový Zane. Vím, že za figurka Zana vypadá skvěle. Na figurku Zana, oni to původního jsem získal v časopisu Lego Ninjago, který vyšel v 2015 a vím, že ta figurka se tam objevila i Lego Ninjago setu Zanův ledový drak s tu naživu, co s vlastním figurku z časopisu, ale získat figurku opět encyklopedii, to je kamal skvělé a já vím, že hodně lidí spekulovalo, že tam může být ten malý Lloyd čtvrtý sezóny z Dragon Racing, nebo ten Enemy Lloyd, a mně je to jedno, kamo. Jsem rád, že opět dostaneme do nového Zana, protože tam je to z toho kamo nadšenej. Jenom co je tam kamo zklamalo, že to, že Zane nemá sebe tou masku z ZX, s čípené barvě, s tím potiskem, alebo nemá půjde masku. Ne, můžeme dál Lego. A ten se dělají, hej, tak je Miles. Viděl jsem si ten meme. Ale jinak, tu knihu si budu si kamo počítovat. Pokud se vám dnešní video líbilo, budu rád, když ho podpoříte lajkem a odběrem a už se pomalu blížíme k 100 odběratelům. Takže čau!